Na konferenci Build San Francisco jsme vyzkoušeli nový tablet od Microsoftu, Surface 3. Ten sice názvem navazuje na předchozí generace a má stejnou koncepci, ale přináší také řadu změn. Tablet je větší, protože má odlišný poměr stran displeje. Stejně jako u většího modelu Surface 3 Pro nebo u iPadu je to 4:3. Microsoft také již definitivně pohřbil Windows RT a Surface 3 má procesor Intel Atom a plnohodnotné Windows 8.1. Samozřejmě s možností updateu na Windows 10. Design je evolucí předchozích Surfaceů. Opět tu máme elegantní kovové tělo s matným povrchem, které vypadá velmi dobře a hodnotně. Za design si prostě zaslouží Microsoft pochvalu. Na vrchní straně je opět plastová část kvůli zaslépkám a vzadu polohovatelný stojánek s logem Microsoftu. Jeho aretace je možná v několika polohách a tablet drží velmi dobře v jakékoliv z nich. Nechybí ani 8-megový fotoaparát. Surface 3 je o něco tenčí než dvojka, stále je ale se svými 8,7 mm tlustší než jiné tablety. To samé platí i o hmotnosti 622 gramů, která se už ale bez problému dá snést. Displej povýšil na úhlopříčku 10,8 palce a IPS technologii. S rozlišením 1920x1200 pixelů je jemný, má kvalitní zobrazení a není mu co vytknout. Potěší plnohodnotný USB konektor doplněný o micro USB a mini DisplayPort a také 3,5 mm ček na pravé straně. Baterie by měla vydržet až 10 hodin. Uvidíme ale, jak to bude v praxi při dlouhodobějším používání. Tablet nevyžaduje oproti většímu a výkonnějšímu sourozenci Surface Pro 3 aktivní chlazení, protože má méně výkonný procesor Intel Atom. Pro běžnou práci to ale bez problému dostačuje. Je rychlý a chod bezproblémový. K tabletu si můžete koupit i klávesnici Type Cover, se kterou Surface proměníte v notebook. Je stejná jako u dalších Surfaceů, tedy velmi tenká s plastovými a vcelku pohodlnými klávesami, ale hodně malým touchpadem. Na nějaké dlouhé psaní litánii to rozhodně není, ale běžné texty v každodenním pracovním životě bez problémů s touto klávesnicí Type Cover napíšete. Microsoft Surface 3 si můžete v Microsoft Store předobědnat za $499, tedy v přepočtu 14,5 tisíce korun včetně DPH za verzi s 2 GB RAM a 64 GB pamětí. Tu ale dále můžete rozšířit slotem pro paměťové karty. $100 si pak připlatíte za verzi s dvojnásobnou pamětí i úložištěm. Verze se 4G modemem dorazí na trh později a cena zatím nebyla stanovena.